Prokletí špatnosti je v tom, že znovu a znovu způsobuje zlo. Friedrich Schiller. Ruské impérium. Začátek. Carevič Alexej. První část. Vítáme vás. Kde to je? Tamhle, pane. Chytej. Pane, půl roku ji vezli přes hory a doly. A v Alpách, vaše veličenstvo, v Alpách, tak, v průsmyku. Jdeme na to. Hej. Koukněte. Tahle Venuše k nám přišla ze západu. Milostná touha je v našich krajích naprosto neznámá. Přál bych si, aby ji pocítili i Rusové. Místo lesu, teď stojí krásné město. Neznám nikoho, kdo by se tím nádherným Sankt Pěterburgem nepochlubil. Děkujeme vám, vaše veličenstvo. Je to vaše zásluha. Udělal jste z Ruska úplně jinou zem. A teď jsme ještě získali Venuši. Nic lepšího jsme si nemohli přát. Přesně tak, Pope. Máš pravdu, Fedorsko. Vivat! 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 Tatínku, veličenstvo. A nespůsobí vystavení té bohyně demoralizaci našeho lidu, který na to není dostatečně připravený. Říkám pravdu. Nedávno v altánku u fontánky našli zmrzlé nemluvně. Bylo zabalené. Do dečky z paláce. Odpověď stačilo, Aljošo. Pojď se, Andrejči, nech mě mluvit. Nechali zahynout živého tvora, aby zakryli tělesný hřích. Nerozčiluj se a zbytečně neprovokuj tatínka. Zatancuj si, zapomeneš na starosti. Podívej, kolik je tu žen. A jedna je krásnější než druhá. Ženské tělo je opravdový zázrak. Podívej se, jak se krásně. Podívej se, je to nádhera. Pořádně se dívej. Třeba se ti některá z nich zalíbí. No tak, Aljošo, vyber si. Všechny jsou tu pro tebe. Podívej. Vybírej. No tak, dívej. Oh. Nech si své šity, amore, nejsme tvé terče. A proč je náš carevič k amorům tak lhostejný? Nebožka Charlotte, když si šla lehnout, říkala každou sobotu svému muži, že jsem připravena splnit svou povinnost, ale jenom v sobotu večer. Kateřina, moje cokrona, zbožně, pojď. Pojď.
Neboj se. Je opilý, neboj se. Synu. Venuše! Nedělej ostudu, otče, nech toho, že se Boha nebojíš. Přestaň dělat ostudu. Hop. A já půjdu do lesa, kde na mě čeká komtesa. A já půjdu do lesa. Aljošu, děťátko. Jak to, že jsi přišel pěšky bez stráže? A koho bych se měl bát? No tak řekněte, Aliuška, koho? Pojď. Nejvíc je třeba bát se těch, od kterých jsem odešel. A já půjdu do lesa, kde na mě čeká komtesa. Zlaté sluníčko se směje nad obzorem. A v mé duši je velký smutek a stes. Podle otce a Menčíkova jsem nepřítel. Musíš mín pít, hochu. Jsem nepřítel. No tak, lehni si a snaž se usnout. Musíš spát, careviči. Nebudu, Afanasiči. Budeš. Nebudu, Afanasiči. Co mám s tebou udělat? Poslechni mě a spí. Spí. Ta je ta nejkrásnější. Vstaň. Vstaň. Půjdeš se mnou. Ke mně. Na robotu! Na robotu! Na robotu, děte, na robotu! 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 Pěkně, potichu. Vypadni, troubo. Ujo. Ej. Ej. Neboj se. Pojď sem.
Sedni si. Jak se jmenuješ? Jefrosyně. Napijte se, je to na kocovinu. Panovník se včera ptal Němce Cornelia, jestli se u jejich dvora často stává, že místo staršího nevhodného prince nastoupí na trůn mladší. Jsme barbaři, barbaři. Mluvili o Alexeji Petroviči? Neslyšel jsem to vaší jasnosti. Pojď mě namasírovat. Dnes v noci? Panovníkovi podstrčili dopis ohledně Monse a panovnice o tom, že spolu už dávno měli poměr ještě před narozením mladšího careviče. A tak se možná mohlo stát, že nejmladší Petřík nemá vůbec carskou krev, ale moncovskou. Moc toho víš. Brzy přijdeš o hlavu. Už mlčím, vaše jasnosti. Vaše veličenstvo, princ kvůli posledním zoubkům trochu zeslábl, ale teď už se zase dostává do formy. Buď zdrav, careviči, určitě z něj bude znamenitý voják. Peťo, Petříčku. Kdo to je? Já? Nevím, Petříčku, sám si ho včera pozval. Je to možný, ale nevím o tom. Posaď se. Ich bin Jezir erkentelek, jo majestät. Jej, doktore. Často řežeš. Byl jsi v loděnici? Neptun bude opravdu úžasná loď. A, já. Hangout bude stát za kormidlem. Bojím se, aby to zvládl. Bude to náročné. Jes a neumřeš. Makarové, piš. Výnos. Svinské dopisy se nečtou, ale pálí. Okamžitě pálí. Piš dál, makarové. Zapiš si. Navždy se zakazuje psát dopisy za zavřenými dveřmi. Zakazuje, makarové. A už nikdy a nikde se žádné pomluvy a sprosté lži nebudou psát. Jeho výsost má horečku. Včera se asi musel nachladit. Spřádají proti tobě intriky. Chtějí tě za každou cenu zničit, vidět tě na kolenou. Rusko je krutá zem. Správně. Menšikova pod sekirou Kaťku do kláštera, jinak utrápí oni tebe a Rusko rozkradou. Pomůžeme ti. Můžeš se spolehnout.
Kde jste? Nepustím vás. Nepoznáváš ho? Cestu pro následníka Alexe Petroviče. Uhněte! Cestu pro následníka! Vraťte se! Nemůžeš k němu, Aljošo. Lékař to nepovolil. Jeho jasnost říká pravdu. Aljošo, jeď raději domů. Musíte pustit zákonného následníka k panovníkovi. Buď tak laskav, generále, a nemávej tu tím kordem. Tady nejsi na Poltavě. Granátnici? Tak takhle je to. Petříčku, Petříčku, požehnej dětem. Poznáváš Lizoňku? Tady je Anuška. O, panovníku, požehnej následníkovi. Petroviče, skloň hlavičku. Polož ji. Je tam tma. Status perennus est. Panovník musí přijmout svátost oltářní. Odejděte. Ty vojenská matrace. Chápeš aspoň, kam jsem tě dostal? Tvůj Peťka by byl carem a ty regentkou. Ale co teď? Vypadněte! Ale můj Peťka je carův, carův. Každý měsíc jsem počítala. Ano, počítala. Počítala? Počítala. Počítala? Tak spočítej, kdo nás teď potřebuje. Lida, tak pekasty běhlo. Pfá. Musíme jet k Aljošovi a odprosit ho. Dor! Pochodem, vchod! Co se týká Aljoši, tak nás už někdo předešel, vaše veličenstvo. Tak co? Jak mu je? Špatně, už přijal svátost oltářní. Bůh dlouho čeká, ale pak udeří. Nesmíte tyranizovat církev. Tohle říkáš ty, svatý otče? Jsem hříšník, Aljošo, hříšník. Třásil jsem se strachy. A Bůh se nad Ruskem smiloval. Aljošo, poslal tam tebe. Buď ticha. Odpusť svým otrokům. Staň se carem, vyžeň všechny pohany. A Rus rozkvete. Najednou vás Rus zajímá. Careviči. Jdi pryč. Nikdy jsem tu nebyla. A proč bys tu měla být? Tvoje žena? Nenašel jsi hezčí?
Tu mi vybrali jiní, tomu nerozumíš. Muselo to tak být. A kde jsou děti? Podle carského nařízení je poslali na vychování do klášteru. Je to špatné. Špatné. Potřebují vládu. Čekají. Jestli chceš, polituju tě. Co ti je? Pojď ke mně, pojď ke mně, pojď ke mně. Ty můj chudáčku. Ty maličký nebožáčku. Můžeš mě mít pro potěšení, jak dlouho budeš chtít. A pak, až se mě nabažíš, tak mě provdej. Za nějakýho boháče. Lásko, nikomu tě nedám a přísahám. Nikomu tě nedám. Budeš navěky moje. Můžeš jít. Ať zavolají careviče. Aha. Petra Petroviče k panovníkovi. Ne. Ať pošlou pro Alexeje. Zařídím to. Pojď dál. Jak je, synu? Docela dobře. Pamatuju se, jak jsi mi pomáhal. To ti bylo necelých 17 let. Rád na to vzpomínám. Stavěl jsi opevnění, nakupoval proviant pro vojsko. To už je dávno. Díky, že jsi mě zavolal, nezapomněl jsi. Posaď se. Mám moc těžký život. Myslím si, Aljošo, že nebudu dlouho naživu. A už se bez tebe neobejdu. Rozhodl jsem se odjet do Evropy a vzít tě sebou. Naše vojsko tam hledoví. Spojenci jsou záludní, jsme pro ně cizáci. Měli bychom se zblížit s tamnějšími královskými dvory. Jaké máš, děvče? Služku. Na jednom plese ve Francii se zeptali pana maršála Detre, nepřejeli si francouzský dvůr oženit ruského cereviče s dcerou vévody Orleánského. Tati. Počkej, přejde to. A maršál odpověděl,
že carskému veličenstvu nic neodmítne. Takže ještě navštívíme Paříž. Ale já nechci nějakou rozmazlenou slečinku. My, carové, nemůžeme žít podle své vůle. Chtěl bych žít tak, jak sám chci. Ty jsi ruský korunní princ. Čím zdáš hold otci za své narození? Komu zanechám načaté dílo? Spamatuj se, Aljošo. Jdi, připrav se na cestu. Oznamuji ti, tatínku, že si odteď nedělám nároky na ruské následnictví. Což a přeji je? Svému bratru Petru Petroviči zdraví a hodně dlouhou vládu. Ne. A proč ne? Pust mě, tatínku. Budu žít jako obyčejný poddaný. Proč jsi takový? Řekni proč! Pamatuju si na Preobraženské. Byl jsem ještě malý. Chtěl si maminku poslat do kláštera. Plížím se podél hradby. Za ní hoří ohně. Lidé křičí. A najednou tě vidím, jak někoho biješ. Náš lid je jako malé dítě. Nepřijme azbuku, dokud ho nepřinutíš. Ale proč ty, otče? Nehodím se na takový carský úkol. Ani nebudu na rozkaz spát s cizími princeznami. To nechci. Ty nejsi hoden. Ty, když začala válka se Švédy, víš vůbec, jak strašně velká? Pro následování jsme přetrpěli. Uškodí ti to, uklidni se. Víš, co jsme si zkusili? Nenamáhej se. A teď nás celý svět považuje za velmoc. Myslíš, že si můžeš dělat, co chceš? Ty jsi ničitel mého díla. Tvůj syn už odešel, jen klid. Ničitel! Jen klid. Od matičky, panovnice. Až nastoupíš na trůn, potrestej ty, co matce ublížili. Tady jsou jejich jména. Dlouho si šel ze Suzdalu u Božáku. Panovník je už zdrav a vládne. Synu, teď odjíždím do Evropy, jak jsem ti říkal. Dlouho jsem přemýšlel a nakonec se rozhodl takto. Změň svou povahu a staň se pravým nástupcem a pokračovatelem mé práci. Pokud ne, budeš mnich. Rozhodni se rychle. Když se rozhodneš pro to první, odjeď v zápětí za mnou do Kodaně. Když pro to druhé, napiš, kdy tě vysvětí na mnicha, v jakém klášteře. Hrůza. Bude z tebe mnich? Kutna není přibitá. Sundáš ji, až přijde čas? Jaký čas? Uvidíš. U nás v klášterech careviče rádi škrtí. Vzpomeň si na Dmitrije.
A pokud pojedeš koci do Kodaně, no tak tě taky asi nic dobrého nečeká. Hodně lidem si trne v oku, Careviči. Fortis, Fortius, adiuvat. Tak dobře. Nechci ani tohle, ani tamto. Rozhodnu se. Jděte. Rozhodnutí je na tobě. Jsme jen přátelé. Podrobil jsem se otcově vůli a rozhodl jsem se odjet za ním. Do Kodani. Moudré. Moudré rozhodnutí. Právě se tam předánský král s anglickým nemohou se dohodnout. Dejte mi svou ruku. Chci cestovat inkognito. To je chytré. Potřebuju pas na cizí jméno. Budete ho mít. A co peníze? Stát. Cestovní doklad. Kupec Ivan Ploškin. Jedu za vojskem do Kodaně. A kdo je tohle? To je můj sluha. Dělej, pust je, neprotahuj to. A jedem. Veličenstvo neštěstí. Neštěstí. Alexej Petrovič. Aha. Co? Co je s Carevičem? Carevič. Vodu. Carevič. No? No, cestou sem. Carevič přenocoval v jednom hostinci a někde u Rigy zmizel. Unesli ho Švédové? Určitě ne. Má pas na jméno plukovníka Kochanského. Je s ním dáma. To je zábavné. Chtěl by se představit vašemu veličenstvu. Říká, že miluje a váží si svého otce. Ale v Moskvě, kterou trápí politické spory, nemůže uskutečnit své záměry. Jaké? Žít jako obyčejný člověk, který pracuje a je neznámý. Nevinný pasákoveček. A jaká je pastýřka? Hezká. Je v mužských šatech. Vydávali za sluhu. Romantické. A kde jsou? Za dveřmi. To je skandál. Co s ním budeme dělat? Vrátíme ho tatínkovi? Jeho jasnost hrabě Petr Andrejič Tolstoj. Všichni odejděte. Tak co mi řekneš? Trápím se, veličenstvo. Oznámili mi z Vídně, že tam projížděl nějaký kavalír. Kušanský. Nebo Kušinský. Aljoška má dva pasy. Na kupce Ploškina a na Kochanského. Co když je to on?
Musíme ho poslat zpátky. Jsi chytrá hlava, Petře André. Veličenstvo. Ano, máš chytrou hlavu. Kdyby nebyla tak chytrá, už dávno by ti ji usekli. Vzpomínám si, jak jsi hecoval střelce na malého cara Petrušku. Veličenstvo. Veličenstvo. Když pošleš careviče zpátky, na všechno zapomenu. Udělám, co budu moct. Jaká škoda pro politiku a naši čest. Korunní princ Alexej trvá na setkání s vaším veličenstvem. Co radíš? Náš rezident oznamuje, že car má slabší zdraví. Jeho následník Alexej je pobožný a mírumilovný. Můžeme z něj udělat vhodného cara. Jak je horský vzduch zdravý, že? Říšský císař vám dal k dispozici zámek, ve kterém po práci rád odpočívá. Správce a laskavý hospodář z celé lokality kapitán Reinhard. Reinharde, dávám vám na starost našeho urozeného hosta. Správcová manželka se postará o pohodlí půvabné dámy. A dobře hosty krmte, frau Reinhard. Ať naši hosté odpočívají, procházejí se a užívají si všechny slasti života. Ich möchte, dass Sie sich wie zu Hause fühlen. Der Bote des Zaren von Russland. Vyslanec ruského cara Peter Tolstoj. Hrabě Petr Tolstoj. Nejjasnější velký říšský císaři. Když náš syn Alexej od nás dostal rozkaz, aby jel do dánské země, ukryl se neznámo kam. Proto laskavě žádáme, vaše veličenstvo, abyste ho k nám poslal, pokud pobývá na vašem území. Věrný bratr vašeho císařského veličenstva, Petr. Ty děti, děti, soucítíme s císařským veličenstvem, přijmeme všechno opatření, je to naše bratrská povinnost. Slyšíte, Schönborne? Ano, ano, jistě, vaše veličenstvo.
Je u nich. Cítím, že je u nich. Ten mladík je Rus. Vesluj k němu. Hej, kdo jsi? Já? Alexej Jurov. Mám přezdívku Izobka. Utíkám z Benátek. Učil jsem se tam navigátorem. Dostával jsem tři kopějky. Umíral jsem hlady. Nalovím si tu ryby a pojedu do Petrohradu. A v Petrohradu tě spráskají bičem. Možná, ale nebojím se. Budou na mě hodní. Pomozte. Pomozte malému ubožáčkovi, dobří lidé. Slečinko, podaruj mě. Na, vezme si to, ty malý ubožáčku. Komu mám poděkovat? Plukovníku Kochanskému a taky Jefrosině Fjodorovně. Pili tíka, můj sako, vysako i daleko, vysako i daleko, na radímu staranu. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrou chuť. Gibt es Neuigkeiten? Je něco nového, pane kapitáne? Ve Vídni jsou velmi spokojeni, že se náš urozený host těší dobrému zdraví. Rád bych věděl, kdy už uvidím jeho veličenstvo, císaře Karla. A když svolí, abych se usadil na jeho území. A zda si tu mohu koupit trochu půdy a dům. Chtěli bychom nádhernou zahradu. Trpělivost, madam. Musíte být trpělivá. Čin vašeho veličenstva vyvolal v Evropě velkou odezvu. Váš tatínek vás vytrvale hledá. Ale císař mu samozřejmě neřekl o tomto místě. Přesto se vaše výsosti osmělím a dám vám otcovskou radu. Neměl byste držet přátele v Rusku v nevědomosti. Měl byste jim oznámit, že se těšíte dobrému zdraví. Doufáte v lepší časy. Pamatujte na stejně smýšlející lidi. Vaše rozhodnutí žít soukromým životem si zaslouží úctu. Ale proč byste měl ztratit staré přátele? Vždyť se okolnosti mohou změnit. Nečekaně změnit. Jsem připraven být vaším poslem, vaše výsosti. Co nařizujete? Musíme ještě trochu víc stisknout frosku. Hloupá ženská. Se mnou má pletky a Careviče lituje. No, jestli ho lituje a chce Careviče zachránit, tak se musí udělat to, co nařídím.
Tak co, Izobko? Nalovil jsi hodně ryb? Na co ryby? Kouknu na tebe a jsem najedený. Vážně? A co maso? A víno? To můžu, hop! V Benátkách nemají koně. Ani povozy. Jezdí po ulicích na loďkách. Jsi šílený lhář, Izobko. Nechápu, proč mi nevěříš. Jezdí tam na loďkách. Ty jsi lhář, to je lež. Dlouho na gondolách s hudbou. Jedí cukr. A pijí limonáda. A všechny ženy v Benátkách se oblékají čistě. A rádi hřeší. Co ty? Nevím. Ale kam se hrabou? Na naše? Na rusky? A proč máš toho plukovníka? Se sobě rovným je to veselější. Už se s tebou oženil? Ne, ještě jsem svobodná. No. Jak ses prošla? Nějak mě to zmohlo, Petroviči. Asi si půjdu lehnout. Jdi, miláčku, dobrou. Krasavice, běž nakrmit ptáčky. Přišel jste mě zabít? Alexej Petroviči, co pak vypadám jako vrah? Příteli, jdi se projít, carevič se bojí. Benátské. Poslechni, careviči. Radu staršího člověka a vrať se ke svému otci. My, povídal panovník, mu odpouštíme. A taky ho bereme na milost a slibujeme, že ho budeme otcovsky vydržovat v naprosté svobodě a dostatku. Slova toho naslibuji. To nejsou jen slova. Slibuji před Bohem a jeho soudem, že žádný trest nebude. Místo něj ti projevím lásku. Petr. Jsem nejpokornější služebník, nejmilostivější vaší výsosti. Nejpokornější služebník. Přemýšlej. Aljoško, nejpokornější služebník. Konec první části. Na českém znění spolupracovali
Jiří Plojhar, Bohuslav Kalva, Pavel Tesař, Regina Řandová, Ivo Kubečka, Ladislav Cigánek, Jaroslav Horák, Julie Alexandridisová, Jolana Smičková a další. Překlad Jarmila Krejcarová. Produkce Helena Bendová. Zvuk Oldřich Weissar. Dialogy a režie českého znění Jaroslav Sipal. České znění vyrobila společnost Řitka Video v DV agentuře SRO v roce 2008. Plukovníku Kochanskému a taky Jefrosině Fjodorovně. Ili tíka, můj sakol, vysako i daleko, vysako i daleko, na radímu staranu. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrou chuť. Gibt es Neuigkeiten? Je něco nového, pane kapitáne? Ve Vídni jsou velmi spokojeni, že se náš urozený host těší dobrému zdraví. Rád bych věděl, kdy už uvidím jeho veličenstvo, císaře Karla. A když svolí, abych se usadil na jeho území. A zda si tu mohu koupit trochu půdy a dům. Chtěli bychom nádhernou zahradu. Trpělivost, madam. Musíte být trpělivá. Čin vašeho veličenstva vyvolal v Evropě velkou odezvu. Váš tatínek vás vytrvale hledá. Ale císař mu samozřejmě neřekl o tomto místě. Přesto se vaše výsosti osmělím a dám vám otcovskou radu. Neměl byste držet přátele v Rusku v nevědomosti. Měl byste jim oznámit, že se těšíte dobrému zdraví. Doufáte v lepší časy. Pamatujte na stejně smýšlející lidi. Vaše rozhodnutí žít soukromým životem si zaslouží úctu. Ale proč byste měl ztratit staré přátele? Vždyť se okolnosti mohou změnit. Nečekaně změnit. Jsem připraven být vaším poslem, vaše výsosti. Dnes v noci? Panovníkovi podstrčili dopis ohledně Monse a panovnice o tom, že spolu už dávno měli poměry ještě před narozením mladšího careviče. A tak se možná mohlo stát, že nejmladší Petřík nemá vůbec carskou krev, ale moncovskou. Moc toho víš. Brzy přijdeš o hlavu. Už mlčím, vaše jasnosti. Vaše veličenstvo, princ kvůli posledním zoubkům trochu zeslábl, ale teď už se zase dostává do formy. Buď zdráv, careviči, určitě z něj bude znamenitý voják. Peťo, Petříčku.
Kdo to je? Já? Nevím, Petříčku, sám si ho včera pozval. Je to možný, ale nevím o tom. Posaď se. Ich bin Jezir Erkentelek, Jo Majestät. Jej, doktore. Často řežeš. Byl jsi v loděnici? Neptun bude opravdu úžasná loď. A, já. Hangout bude stát za kormidlem. Bojím se, aby to zvládl. Bude to náročné. Jes a neumřeš. Neboj se, je opilý, neboj se. Silo. Venuše! Nedělej ostudu, otče, nech toho, že se Boha nebojíš. Přestaň dělat ostudu. A já půjdu do lesa, kde na mě čeká komtesa. A já půjdu do lesa. Aljošu, děťátko. Jak to, že jsi přišel pěšky bez stráže? A koho bych se měl bát? No tak řekněte, Aljuška, koho? Pojď, pojď. Nejvíc je třeba bát se těch, od kterých jsem odešel. A já půjdu do lesa, kde na mě čeká komtesa. Zlaté sluníčko se směje nad obzorem. A v mé duši je velký smutek a stes. Podle otce a Menčíkova jsem nepřítel. Musíš mín pít, hochu. Jsem nepřítel. No tak, lehni si a snaž se usnout. Musíš spát, Sareviči. Nebudu, Afanasiči. Budeš. Nebudu, Afanasiči. Co mám s tebou dělat? Poslechni mě a spí. Spí. Petříčku,
Petříčku, požehnej dětem. Poznáváš Lizoňku? Tady je Anuška. O panovníku, požehnej následníkovi. Petroviče, skloň hlavičku. Polož ji. Je tam tma. Status Perenus est. Panovník musí přijmout svátost oltářní. Odejděte. Ty vojenská matrace. Chápeš aspoň, kam jsem tě dostal? Tvůj Peťka by byl carem a ty regentkou. Ale co teď? Vypadněte! Ale můj Peťka je carův, carův. Každý měsíc jsem počítala. Počítala. Ano, počítala. Počítala? Počítala. Počítala? Tak spočítej, kdo nás teď potřebuje. Lida, tak pekasty běhlo. Pfá. Musíme jet k Aljošovi a odprosit ho. Dor! Pochody! Co se týká Aljoši, tak nás už někdo předešel, vaše veličenstvo. Tak co? Jak mu je? Špatně, už přijal svátost oltářní. Bůh dlouho čeká, ale pak udeří. Nesmíte tyranizovat církev. Tohle říkáš ty, svatý otče? Jsem hříšník, Aljošo, hříšník. Třásil jsem se strachy. A Bůh se nad Ruskem smiloval. Aljošo, Tak co, Izobko? Nalovil jsi hodně ryb? Na co ryby? Kouknu na tebe a jsem najedený. Vážně? A co maso? A víno? To můžu, hop! V Benátkách nemají koně. Ani povozy. Jezdí po ulicích na loďkách. Jsi šílený lhář, Izobko. Nechápu, proč mi nevěříš. Jezdí tam na loďkách. Ty jsi lhář, to je lež. Dlouho na gondolách s hudbou. Jedí cukr. A pijí limonáda. A všechny ženy v Benátkách se oblékají čistě. A rády hřeší. Co ty? Nevím. Ale kam se hrabou? Na naše? Na rusky? A proč máš toho plukovníka? Se sobě rovným je to veselější. Už se s tebou oženil? Ne, ještě jsem svobodná. No. Jak ses prošla? Nějak mě to zmohlo, Petroviči. Asi si půjdu lehnout. Jdi, miláčku, dobrou.
směřuje k němu. Hej, kdo jsi? Já? Alexej Jurov. Mám přezdívku Izobka. Utíkám z Benátek. Učil jsem se tam navigátorem. Dostával jsem 3 kopějky. Umíral jsem hlady. Nalovím si tu ryby a pojedu do Petrohradu. A v Petrohradu tě spráskají bičem. Možná, ale nebojím se. Budou na mě hodní. Pomozte! Pomozte malému ubušáčkovi, dobří lidé! Slečinko, podaruj mě! Na, vezme si to, ty malý ubožáčku. Komu mám poděkovat? Plukovníku Kochanskému a taky Jefrosině Fjodorovně. Tika moj sakol, vysako i daleko, vysako i daleko, narodímu staramu. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrou chuť. Gibt es Neuigkeiten? Je něco nového, pane kapitáne? Ve Vídni jsou velmi spokojeni, že se náš urozený host těší dobrému zdraví. Rád bych věděl, kdy už uvidím jeho veličenstvo, císaře Karla. A když svolí, abych se usadil na jeho území. A zda si tu mohu koupit trochu půdy a dům. Chtěli bychom nádhernou zahradu. Trpělivost, madam. Musíte být trpělivá. Čin vašeho veličenstva vyvolal v Evropě velkou odezvu. Váš tatínek vás vytrvale hledá. Ale císař mu samozřejmě neřekl o tomto místě. Přesto se vaše výsosti osmělím a dám vám otcovskou radu. Neměl. Der Bote des Zaren von Russland. Vyslanec ruského cara. Peter Tolstoj. Hrabě Petr Tolstoj. Nejjasnější velký říšský císaři. Když náš syn Alexej od nás dostal rozkaz, aby jel do dánské země, ukryl se neznámo kam. Proto laskavě žádáme, vaše veličenstvo, abyste ho k nám poslal, pokud pobývá na vašem území. Věrný bratr vašeho císařského veličenstva, Petr. Ty děti, děti, soucítíme s císařským veličenstvem, přijmeme všechno opatření, je to naše bratrská povinnost. Slyšíte, Schönbrunne? Ano, ano, jistě, vaše veličenstvo.
Je u nich. Cítím, že je u nich. Ten mladík je Rus. Vesluj k němu. Hej, kdo jsi? Já? Alexej Jurov. Mám přezdívku Izobka. Utíkám z Benátek. Učil jsem se tam navigátorem. Dostával jsem 3 kopějky. Umíral jsem hlady. Nalovím si tu ryby a pojedu do Petrohradu. A v Petrohradu tě spráskají bičem. Možná, ale nebojím se. Budou na mě hodní. Pomozte! Pomozte malému ubožáčkovi, dobří lidé! Zařídím to. Pojď dál. Jak je, synu? Docela dobře. Pamatuju se, jak jsi mi pomáhal. To ti bylo necelých 17 let. Rád na to vzpomínám. Stavěl jsi opevnění, nakupoval proviant pro vojsko. To už je dávno. Díky, že jsi mě zavolal, nezapomněl jsi. Posaď se. Mám moc těžký život. Myslím si, Aljošo, že nebudu dlouho naživu. A už se bez tebe neobejdu. Rozhodl jsem se odjet do Evropy a vzít tě sebou. Naše vojsko tam hladoví. Spojenci jsou záludní, jsme pro ně cizáci. Měli bychom se zblížit s tamnějšími královskými dvory. Jaké máš, děvče? Služku. Na jednom plese ve Francii se zeptali pana maršála Detre, nepřejeli si francouzský dvůr oženit ruského cereviče s dcerou vévody Orleánského. Tati. Počkej, přejde to. A maršál odpověděl, že carskému veličenstvu nic neodmítne. Takže ještě navštívíme Paříž. Ale já nechci nějakou rozmazlenou slečinku. My, dcerové, nemůžeme žít podle své vůle. Chtěl bych žít tak, jak sám chci. Ty jsi ruský korunní princ. Čím zdáš hold otci za své narození? Komu zanechám načaté dílo? Dobrý večer. Já? Dobrou chuť. Je něco nového, pane kapitáne? Ve Vídni jsou velmi spokojeni, že se náš urozený host těší dobrému zdraví. Rád bych věděl, kdy už uvidím jeho veličenstvo, císaře Karla. A kdy svolí, abych se usadil na jeho území. A zda si tu mohu koupit trochu půdy a dům.
Chtěli bychom nádhernou zahradu. Trpělivost, madam. Musíte být trpělivá. Čin vašeho veličenstva vyvolal v Evropě velkou odezvu. Váš tatínek vás vytrvale hledá. Ale císař mu samozřejmě neřekl o tomto místě. Přesto se vaše výsosti osmělím a dám vám otcovskou radu. Neměl byste držet přátele v Rusku v nevědomosti. Měl byste jim oznámit, že se těšíte dobrému zdraví. Doufáte v lepší časy. Pamatujte na stejně smýšlející lidi. Vaše rozhodnutí žít soukromým životem si zaslouží úctu. Ale proč byste měl ztratit staré přátele? Vždyť se okolnosti mohou změnit. Nečekaně změnit. Jsem připraven být vaším poslem, vaše výsosti. Co nařizujete? Musíme ještě trochu víc stisknout frosku. Hloupá ženská. Se mnou... Ho včera pozval. Je to možný, ale nevím o tom. Posaď se. Ich bin Jezir erkentelek, Jo Majestät. Jej, doktore. Často řežeš. Byl jsi v loděnici? Neptun bude opravdu úžasná loď. A, já. Hangout bude stát za kormidlem. Bojím se, aby to zvládl. Bude to náročné. Jes a neumřeš. Makarové, piš. Výnos. Svinské dopisy se nečtou, ale pálí. Okamžitě pálí. Piš dál, Makarové. Zapiš si. Navždy se zakazuje psát dopisy za zavřenými dveřmi. Zakazuje, Makarové. A už nikdy. A už nikdy a nikde se žádné pomluvy a sprosté lži nebudou psát. Jeho výsost má horečku. Včera se asi musel nachladit. Spřádají proti tobě intriky. Chtějí tě za každou cenu zničit, vidět tě na kolenou. Rusko je krutá zem. Správně. Menšikova pod sekirou Kaťku do kláštera, jinak utrápí oni tebe a Rusko rozkradou. Pomůžeme ti. Můžeš se spolehnout. Kdo jste? Nepustím vás. Nepoznáváš ho? Cestu pro následníka Alexe Petroviče. Uhněte! Cestu pro následníka!
Najednou vás Rus zajímá. Careviči. Jdi pryč. Nikdy jsem tu nebyla. A proč bys tu měla být? To je tvoje žena? Nenašel jsi hezčí? Tu mi vybrali jiní, tomu nerozumíš. Muselo to tak být. A kde jsou děti? Podle carského nařízení je poslali na vychování do klášteru. Je to špatné. Špatné. Potřebují vládu. Čekají. Jestli chceš, polituju tě. Co ti je? Pojď ke mně, pojď ke mně, pojď ke mně. Ty můj chudáčku. Ty maličký nebožáčku. Můžeš mě mít pro potěšení, jak dlouho budeš chtít. A pak, až se mě nabažíš, tak mě provdej. Za nějakýho boháče. Lásko, nikomu tě nedám a přísahám. Nikomu tě nedám. Budeš navěky moje. Můžeš jít. Ať zavolají careviče. Aha. Petra Petroviče k panovníkovi. Ne. Ko malé dítě. Nepřijme azbuku, dokud ho nepřinutíš. Ale proč ty, otče? Nehodím se na takový carský úkol. Ani nebudu na rozkaz spát s cizími princeznami. To nechci. Ty nejsi hoden. Ty, když začala válka se Švédy, víš vůbec, otče, jak strašně prosím, pustí, velká. Pustí, pro následování jsme přetrželi. Uškodí ti to, uklidni se. Víš, co jsme si zkusili? Nenamáhej se. A teď? Nás celý svět považuje za velmoc. Myslíš, že si můžeš dělat, co chceš? Ty jsi ničitel mého díla. Tvůj syn už odešel, jen klid. Ničitel! Jen klid. Od matičky, panovnice. Až nastoupíš na trůn, potrestej ty, co matce ublížili. Tady jsou jejich jména. Dlouho si šel ze Suzdalu u Božáku. Panovník je už zdrav a vládne. Thank you.
synu. Teď odjíždím do Evropy, jak jsem ti říkal. Dlouho jsem přemýšlel a nakonec se rozhodl takto. Změň svou povahu. A staň se pravým nástupcem a pokračovatelem mé práci. Pokud ne, budeš mnich. Rozhodni se rychle. Když se rozhodneš pro to první, odjeď v zápětí za mnou do Kodaně. Když pro to druhé, napiš, kdy tě vysvětí na mnicha, v jakém klášteře.